Česká televize uvádí italský dokument 2012 Majská proroctví a kruhy v obilí. Kdysi dávno žili lidé, kteří oplývali značným věděním. Civilizace, jejíž poselství nám byla předána z hlubin času. Národ, jehož proroctví se začínají obdivuhodně naplňovat. Májové. Nebetyčné znalosti této starobylé civilizace, jejíž paměť už dávno pohltil čas, halí závoj tajemna. Majský kalendář je známý desítkám badatelů. Mnozí z nich jsou přesvědčení, že ukrývá poselství, které se dosud nepodařilo plně rozluštit. Májové byli přesvědčeni, že čas je cyklický a že každých 5125 let končí jeden věk a současně začíná nový. Podle několika předpovědí nastane podobná událost opět 21. prosince roku 2012. Někteří se domnívají, že toto významné datum přinese zásadní změny pro lidstvo i celou naši planetu. Co je na tom pravdy? Na jihu Anglie dochází už několik desetiletí k prapodivnému úkazu, který je fascinující a znepokojující zároveň. Je známý jako kruhy v obilí. V posledních letech se tento jev stal ještě záhadnějším. V polích se začaly objevovat impozantní majské obrazce. Je možné, že by spolu majská proroctví a kruhy v obilí mohly nějakým způsobem souviset? Kdo nebo co by dokázalo tyto agrosymboly s prvky pojícími minulost, přítomnost i budoucnost vytvořit? Poselství těchto fascinujících obrazců by mohlo mít pro lidstvo obrovskou cenu. Co když je to nějaký způsob komunikace? Je to nepochybně revoluční teorie, naráží však na velké překážky pramenící ze skepticismu, který fenomén kruhů v obilí obklopuje. Většina lidí je přesvědčena, že piktogramy jsou dílem člověka, že je vytvářejí skupinky šprýmařů. Je-li to pravda, nezáleží na tom, jestli se obrovské a nesmírně složité výtvory objevují přes noc nebo ne. Velký objem nashromážděných údajů a informací nepřinesl žádné výsledky. V roce 2007 se však přihodilo cosi naprosto nečekaného a neuvěřitelného. Událost, která otřásla vědeckými postoji k tomuto jevu a výrazně podpořila teorii, že se nejedná o dílo člověka, ale spíše o jistou formu komunikace nepozemské inteligence. Je možné, že by se k nám pokoušela promlouvat mimozemská civilizace? V noci ze 6. na 7. července roku 2007 rozmístil badatel jménem Winston Keach několik kamer na kopci nad lokalitou Eastfield poblíž Silver Hill. Je to oblast na jihu Anglie, která se stala populární právě díky výskytu kruhů v obilí. Připojili se k němu další nadšenci. Gary King, právník okouzlený tímto fenoménem, a jeho přítelkyně Paula. Asi v 2:30 v noci jsme se vydali směrem k Knob Hill. Měli jsme tam sraz s kameramanem, se kterým jsem se ten den setkal v kavárně. Na kopec přinesl kamery a další měl v autě. To zaparkoval na místě, odkud je také dobrý výhled na Eastfield. Řekl mi, že ty dvě kamery v autě jsou infračervené, hodně citlivé a schopné zachytit veškeré viditelné světlo. Sebou na kopci měl fotoaparát nastavený na dlouhou expozici, přístroj na zvětšování obrazu a ještě jednu kameru velmi citlivou na světlo. Ukázal nám zvětšený záběr lokality a v 1:35 na těch polích žádné útvary ještě nebyly. Seděli jsme tam a jen tak si povídali. Krátce po 3. hodině se najednou silně zablesklo a bílé světlo ozářilo celou krajinu. Tovinovi připomnělo, že by měl jít k autu a vyměnit kazety. Tak tam šel, vyměnil je a vrátil se. Povídali jsme si asi dalších 20 minut.
Najednou se trochu vyjasnilo, nejspíš se protrhaly mraky, a my jsme na poli uviděli sotva postřehnutelný stín. Poprosil jsem Vina, aby se podíval přes kameru. Řekl, koukejte vstát a pojďte se na tohle podívat. V tu chvíli, to bylo asi ve 3:15 ráno, jsme zjistili, že se na Eastfieldu objevila pozoruhodná formace. Vin točil a my kvůli focení čekali, až se rozední. Samou radostí jsme poskakovali sem a tam. Když se rozednilo, jeli jsme s Paulou autem k poli. Vin ještě natáčel a tak nás zabral, jak jako první asi v 4:30 ráno vstupujeme do formace. Později byla provedena analýza materiálu natočeného z auta dvěma kamerami zapnutými zhruba od 11 hodin v noci do 5 hodin ráno. Pokryli celé pole a pokud by tam bylo jakékoliv světlo, určitě by ho zachytili. Natočili jsme projíždějící auta, máme přesné časové údaje. Kamery v tomto úseku zachytily všechno. Dohromady 16 hodin materiálu. Některé kruhy formace kopírují nerovný terén a jsou deformovány tak, aby při pohledu zhora působily jako dokonalý kruh. Je to další důkaz nevysvětlitelného původu obrazců v obilí. Tu formaci nemohl nikdo vytvořit. Pokud by v poli bylo světlo dosahující sotva jedné nebo dvou setin kandely, kamery by ho zachytily. Navíc bychom si ho z kopce všimli, protože jsme sledovali Eastfield takřka nepřetržitě. Kromě logistiky spojené s vytvořením takové formace, je třeba vzít v úvahu její složitost i to, že kruhy jsou oválné a jako kruhové se jeví jen zhora. Překvapivé jsou ovšem i další věci. Když se Gary King a ostatní dívali na nahrané kazety, uvědomili si, že kamery zachytily i záblesk světla, který Winstonovi připomněl, že musí kazety vyměnit. Při analýze kazet jsme zjistili, že první viditelné známky formace zachytily objektivy kamer už ve 3 hodiny 20 minut a že světelný záblesk natočený na konci první kazety trval 3,5 milisekundy. Byl to elektromagnetický impuls velmi podobný blesku. A 7 minut na to byly na záznamu patrné známky toho obrazce. My ho ale uviděli až asi o 20 minut později. Zatím je to zřejmě jediný případ, kdy byl po celou noc na nějakém poli pořizován nepřetržitý záznam, který by vyloučil možnost, že by se tam někdo pohyboval s laserovým měřícím zařízením nebo jiným zdrojem světla. Pokud vím, tak je to nejlepší a nejobsáhlejší záznam vzniku kruhů v obilí. Agrosymbol se objevil na poli během jediné noci. A tuto neuvěřitelnou událost zachytili kamery Winstona Keeche v přítomnosti svědků Garyho Kinga a jeho přítelkyně Pauly. Je to nezvratný důkaz toho, že kruhy v obilí jsou mimozemského původu. Tato událost ze 7. července roku 2007 se zapíše do dějin jako jedna z nejvýznamnějších od zrodu tohoto fenoménu v 70. letech minulého století. Mimo to je třeba vzít v úvahu ještě jednu věc. Pokud by kruhy v obilí byly dílem člověka, pak bychom byli svědky opakovaných projevů vandalství vůči majitelům polí, na nichž se piktogramy objevují. Za utrpěné škody však dosud žádný z nich trestní oznámení na neznámého pachatele nepodal. Vyvstává tak otázka, je možné, že by samotní britští farmáři vnímali výjimečnou a nesmírně složitou povahu kruhů v obilí. Michael Glickman je jedním z předních výzkumníků, kteří se tomuto fenoménu věnují od počátku. Několikrát se pokoušel přesvědčit majitele polí, na nichž se piktogramy objevily, aby vzniklou škodu nahlásili úřadům. Mají strach. Šel jsem za farmáři a říkal jim, tady máte fotografii toho, co je na vašem poli. A oni na to, nechci to vidět, neukazujte mi to. Bojí se.
Kromě tvrzení Michaela Glickmana je velice zajímavá i přímá výpověď majitele jednoho z polí, kde se objevil piktogram v roce 2007. Nevšimli jsme si, že by ho někdo dělal. Prostě se najednou objevil někdy uprostřed noci. Bylo to opravdové umění, velmi precizní a přesná práce. Objevil se v pšeničném poli, obilí bylo polehlé. Něco takového se vůbec nesklízí snadno. Odhaduji, že došlo k poničení zhruba půl hektaru pšenice. První pohled ve mně vyvolal nesmírné zklamání. Vypadalo to totiž jako dílo vandalství, dílo zkázy. Mojí první reakcí bylo zabránit v přístupu zvědavcům, protože jsem se bál, že nadělají ještě větší škody, když vejdou do pole a podupou mou úrodu. Objevila se ale jen hrstka lidí, kteří mě dokázali obměkčit, a tak jsem jim dovolil vejít do pole. Byli moc milí. Myslím si, že na tom obrazci byli nejzajímavější právě ti lidé, kteří se na něj přišli podívat. Někteří byli velmi zvláštní a všichni věřili, že ten obrazec vytvořila nějaká vnější síla z vesmíru. Až když jsme viděli fotografii pořízenou ze vzduchu, nám došlo, jak překrásné to celé je. Nikdy na to nezapomenu. Naštěstí to mám dobře nafocené. Pohled ze země je tak trochu zklamáním, protože nemůžete vidět celou formaci. Ale letecké snímky jsou naprosto ohromující. Plocha to byla tak rozsáhlá, že je těžké si představit, že by to dokázal vytvořit člověk. Bylo by totiž zapotřebí hodně měření. Nikdo z nás to nechápe. Ne všichni farmáři však toto nadšení sdílejí. V srpnu 2007 se k jedné formaci nikdo nedostal kvůli sveřepému odporu ze strany vlastníka pozemku. Farmář bez milosti vykázal kohokoliv, kdo se s úmyslem navštívit piktogram přiblížil k jeho poli. To sklidil jen několik hodin poté, co se obrazec objevil. Právě nás vyhodili z pozemku nedaleko města Marlboro, kde byla formace vytvořena. Přijeli jsme na toto letiště, abychom si pronajali ultralehké letadlo a nafotili piktogram ze vzduchu. Ten totiž bohužel za několik hodin zmizí. Obrazec má na šířku 100 metrů. My jsme ale nedostali možnost ho prozkoumat. Podle toho, co jsme zahlédli, je mimořádný. Doufám, že až se nad oblast dostaneme letadlem, tak tam ještě bude. Snad budeme mít trochu štěstí. Nakonec se obrazec podařilo nafotografovat dřív, než ho pohltili kombajny. Pšenice ještě nebyla sklizena, na fotografii tedy můžeme obdivovat dílo v celé jeho kráse. Je patrné, že agrosymbol je velmi blízko farmy. Při vytváření takového gigantického symbolu přes noc by bylo zcela nemožné, aby si majitel pole ničeho nevšiml. Už několik desetiletí vyvolávají kruhy v obilí vzrušení, fascinaci, zvědavost i sváry. Doposud však nebyly zodpovězeny ani ty nejjednodušší otázky. Kdo vytváří tyto obrazce? A proč? Neobstojí ani odpovědi vědců, ani takzvaných hoaxrů, tedy skupinek padělatelů, kteří piktogramy vytvářejí. Ty nejúžasnější formace totiž příliš často vznikají za jedinou noc a dokonce i při špatném počasí, jako slavný agrosymbol v lokalitě Milk Hill v roce 2001. Doposud největší objevený piktogram byl tvořen 409 kruhy a pokrýval oblast 90 000 metrů čtverečních. Takovéto události přiživují teorii, že kruhy v obilí nejsou dílem člověka. Nemohlo by se jednat o fenomén skrývající se za jakýmsi projektem, který se dotýká celé lidské rasy? Charles Mallet se zabývá kruhy v obilí mnoho let a je majitelem kavárny Silent Circle Cafe, která je nejdůležitějším místem setkávání i informačním střediskem podobných badatelů.
Osobně jsem si stoprocentně jistý, že jednotlivé elementy tohoto fenoménu představují přímou interakci pocházející odinut, která zřejmě nějak souvisí se Zemí, s námi samotnými a s naším metafyzickým nebo duchovním vývojem, s evolucí našeho druhu. A je vlastní celé řadě obrazců, obzvláště těm, které se dotýkají vzniku jihoamerických a středoamerických kultur, tedy majským obrazcům, o nich jsme mluvili předtím. Je to nesmírně zajímavé, všechno to přímo ukazuje na určitý časový úsek v naší historii, kdy se vše mění a dochází k jakémusi evolučnímu posunu. Evoluční skok. Právě ten Májové předpovídali, když zmiňovali rok 2012. To, že se majské obrazce a symboly objevují v pšeničných polích, by mohlo naznačovat, že tajemní architekti těchto kruhů chtějí obrátit naši pozornost k současnému dění a ke konci tohoto věku. Pravdou je, že použití pojmu proroctví není ve spojitosti s majskou civilizací úplně správné. Majové totiž objevili, že se ve vesmíru pravidelně střídají časové cykly. Na základě těchto poznatků byli proto schopni předpovědět o několik staletí dříve astronomické události velkého významu, jež budou mít dopad na celé lidstvo. Aby tyto cykly mohli vypočítat, vytvořili Májové složitý systém kalendářů, s jejichž pomocí sladili vlastní existenci s tokem kosmických událostí a energií. Kratší cyklus trval 52 let. K tomuto číslu dospěli za použití dvou rozdílných kalendářů, posvátného kalendáře nazývaného Colkin a občanského kalendáře nazývaného Háb. Kalendář Colkin tvořilo 13 měsíců po 20 dnech. Celkem tedy obsahoval 260 dnů, což odpovídá průměrné délce lidského těhotenství. Kalendář Háb tvořilo 18 měsíců po 20 dnech a celkem tedy 360 dnů. Aby dosáhli slunečního roku v délce 365 dnů, přidali Májové ještě měsíc Uajeb z 5 dny. Májové zjistili, že naše sluneční soustava se kruhovým pohybem přibližuje a vzdaluje od středu naší galaxie, Mléčné dráhy, a že tento cyklus trvá 25 625 let. Byl pojmenován Galaktický den a rozdělen do 5 dílčích cyklů dlouhých 5125 let. Ty pokládali za jednotlivé éry a nazývali je věky sluncí. Domnívali se, že na konci každého věku vyrazí slunce ze středu naší galaxie proud energie, který způsobí neobvykle silnou sluneční aktivitu spojovanou s globálními katastrofami. Pravdou je, že vesmírná sonda SOHO zachytila v roce 1997 proud energie vycházející ze středu galaxie a o několik let později nastalo u Slunce období zesílené aktivity. Byl to vědecký důkaz toho, co dávní Májové předpověděli. Májská civilizace dobře znala chování Slunce i jeho cykly. Májové věděli, že v naší době skončí makrocyklus. Doufám, že se mýlili. Ovšem, podle toho, co se nám snaží říci a co se děje, můžeme v následujících letech v souvislosti se Sluncem očekávat velmi vážnou situaci. Majská předpověď zmiňující proud energie příštící ze středu galaxie se také objevila na agrosymbolu v oblasti West Kennet 13. července 1996. Obrazec znázorňuje majský symbol Hunapku, představující galaktický střed. Po jeho obvodu jsou patrné vylétající paprsky. Vedle Hunapku je znázorněn symbol půlměsíce a komety. Je vůbec možné, aby existovalo spojení mezi majskými proroctvími a kruhy v obilí? Zprávy vložené do piktogramů jsou však ještě přesnější. Astronomické výjevy zachycené v agrosymbolech často označují i nějaké datum a v tomto případě poukazuje nebeský symbol na jedno zcela konkrétní. Podle současných poznatků by k tomuto nebeskému uspořádání mělo dojít v prosinci 2012. Naznačuje snad vrchol jeho energetické intenzity? Májové věděli, že od počátku velkého cyklu či galaktického dne uběhly už 4 věky Slunce, přičemž každý z těchto cyklů trval 5125 let.
Podle jejich výpočtů jsme nyní na konci věku pátého slunce, který započal 13. srpna roku 3114 před naším letopočtem a skončí 21. prosince roku 2012. V tomto období bude podle předpovědí Májů naše planeta svědkem převratných změn a velkého duchovního obrození lidstva. Ti, kteří přežijí, vstoupí do nového zlatého věku. Někteří badatelé se domnívají, že tyto změny už započaly. Další věc je, že se stále silněji projevují zákonitosti karmy. Špatní lidé jsou potrestáni a dobří lidé odměňováni. Co si myslíme, to také dostaneme. Jak čas běží, je to stále zřejmější, protože my všichni jsme teď uprostřed posunu. Až tento posun v roce 2012 skončí, bude to úplně nová planeta a myslím, že to bude bolet. K nejvýznamnějším majským textům, v nichž jsou zachycena jejich proroctví, bez pochyby patří Drážďanský kodex. Je jedním ze tří dochovaných kodexů, které unikly ničivému běsnění konkistádorů. Tento kodex, nesoucí jméno německého města, kde je uchováván, bezesporu poskytuje nejvíce informací. Obsahuje předpovědi, které s ohromující přesností označují některé astronomické jevy a události, mnohdy i v daleké budoucnosti. V kodexu nalezneme velice působivé astronomické předpovědi Májů. O staletí dříve a s chybou pouhých několika vteřin dokázali předpovědět jedno z nejúžasnějších zatmění slunce, které se odehrálo 11. srpna roku 1991 v Mexiku. Toto zatmění slunce je spojováno s postavou, jež stělesňuje smrt sedící na trůnu z kostí. Symbolizuje starý věk, éru spějící ke svému konci. V předpovědi či proroctví se praví: běda vám, lidé země, rytířů Jaguára konec nastane a s ním počátek věku nového, jenž z popela svého předchůdce povstane. Bude to čas setkání s vládci hvězd. Májové tedy považují zatmění slunce za počátek procesu, který vyústí v konec starého věku a v setkání s vládci hvězd. Mohlo by se jednat o kontakt lidstva s mimozemskou civilizací přicházející z vesmíru? A je to snad právě toto setkání, skrze které vstoupí lidstvo do nového zlatého věku předpovídaného Máji? 11. srpna roku 1991 byl na obloze nad Mexico City spozorován objekt ve tvaru disku. Byla to první vlaštovka z dlouhé a dosud nevídané vlny pozorování UFO svědky na celém území Mexika. Poté následovaly další neuvěřitelné vlny v ostatních částech světa, například v Belgii a v zemích bývalého Sovětského svazu, čímž došlo k nebývalému nárůstu pozornosti věnované fenoménu UFO. A co kruhy v obilí? Od toho roku byl výskyt agrosymbolů mnohem četnější, obrazce byly mnohem složitější a úchvatnější. Bylo to, jako by se oba fenomény řídily stejnými pravidly, jako by byly součástí téhož projektu. Jazykem takřka shodným s majským proroctvím dochovaným v Drážďanském kodexu vetkli pánové kruhů svůj podpis do anglických polí v podobě starobylého sumerského symbolu. Nazývá se Dingir a úplně poprvé se objevil v roce 1992 v piktogramu znázorňujícím solární logos, který rovněž představuje spojení nebe a země. Další význam sumerského symbolu je spravedliví lidé putující v hvězdných ohnivých lodích. Kdo jsou spravedliví lidé a co jsou hvězdné ohnivé lodě? Je snad pouhá náhoda, že se symbol Dingir objevuje po boku jiného symbolu stělesňujícího spojení mezi nebem a zemí? Podobnost s tím, co bylo předpovězeno Máji, je zarážející, je toho však mnohem více. Proč sumerský symbol a nikoli symbol májský? Jaká je souvislost mezi tímto symbolem, proroctvím z Drážďanského kodexu a UFO?
Odpověď by mohla přinést událost, kterou zažil americký policista Lonnie Zamora 24. dubna roku 1964 nedaleko města Socorro v Novém Mexiku. V roce 1964 v Novém Mexiku byl policista Lonnie Zamora svědkem přistání neznámého objektu. Vyprávěl to svým kolegům, kteří na místo dorazili krátce poté, co objekt odletěl. Rýhy v terénu potvrdili, že zde nějaký objekt skutečně přistál. Na boku neidentifikovatelného létajícího objektu si policista všiml zvláštního symbolu, který připomínal šíp uvnitř půlkruhu. Půda byla ještě horká, když ostatní za pár minut dorazili na místo a nalezli otřeseného kolegu. Na boku neznámého objektu vejčitého tvaru byl symbol, na nějž Zamora nikdy nezapomněl. Byl to dingir. Symbol se překvapivě objevil znovu v létě roku 1999. Tentokrát uvnitř obrovského, asi 300 metrů dlouhého piktogramu. Oproti dřívějšku obsahoval i více symbolů spojení mezi nebem a zemí. Souvislost mezi kruhy v obilí a příchodem vládců hvězd, předpovězeným proroctvím z Drážďanského kodexu, se však neomezuje pouze na tyto případy. Jasnější a daleko významnější události se začaly dít v roce 2000. 13. srpna toho roku se nedaleko vojenského radioteleskopu v Chilboltnu objevil překrásný agrosymbol, který nikdo nedokázal rozluštit. Vzhledem k tomu, že se objevil tak blízko nepřetržitě střeženého zařízení, je velmi těžké, ne-li nemožné si představit, že by se jednalo o dílo člověka. Jeho vysvětlení vyšlo na povrch zcela nečekaně o rok později. 14. srpna roku 2001 se totiž na stejném poli objevil nový piktogram. Tentokrát se nejednalo o obvyklý symbol, ale o tvář se zřetelnými humanoidními rysy, vytvořenou s využitím stejné techniky, jaká se používala u starých černobílých fotografií v novinách. Spočívá v použití sady bodů, jejichž rozdílná šířka a vzdálenost vytvářejí výsledný obraz. Tato technika nebyla dosud u kruhů v obilí zaznamenána. Když se na fotografii podíváme přes grafický filtr, vystoupí více detailů. Použijeme-li Gaussianův filtr o šířce 6,6 pixelu, přechody se zvýrazní. Dokazuje to, že při focení nebo vytlačování obrazu do pole byla tato osoba živá. O pět dní později, tedy 19. srpna, se jen pár desítek metrů od mimozemské tváře objevil ještě více šokující výjev. Zdálo se, že se jedná o odpověď na zprávu odvysílanou v binárním kódu radioteleskopem v Arecibu v roce 1974. V tom roce se totiž Frank Drake, vědec a tehdejší ředitel observatoře v Arecibu, společně s vyhlasným astronomem Carlem Sagnem pokoušel komunikovat se skupinou hvězd známou jako M13. Vyslali zprávu, která měla představit lidstvo hypotetické mimozemské civilizaci a obsahovala údaje o naší číselné soustavě, o atomech tvořících základ pozemského života, o struktuře lidské DNA a o naší sluneční soustavě s určením relativní polohy Země. Také přidali informace o radioteleskopu v Arecibu. Podle výpočtu měla být zpráva doručena do místa určení za 25 000 let a odpověď na ně měla putovat zpět na Zem stejně dlouho. Je to opravdu nesmírně dlouhá doba, nehledě na to, že nikdo nemohl vědět, zda daná skupina hvězd je vůbec domovem nějaké mimozemské civilizace. Vzhledem k těmto okolnostem je výskyt piktogramů v Chilboltnu o to více ohromující. Je možné, že by někdo naši zprávu zachytil a odpověděl na ni mnohem dříve, než se čekalo? Máme stejnou číselnou soustavu, která využívá nulu a jedničku. Proto jsou odpovědi univerzální. Atomy tvořící základ života jsou stejné, ale jejich těla navíc obsahují silikon. Pokud jde o chemickou stavbu DNA, můžeme si všimnout, že všechny složky té naší jsou očividně zcela identické s jejich. Naznačuje to, že náš původ lze odvodit od stejného univerzálního principu. Když zmiňují svůj genom, říkají nám, že mají o 1 048 000 sekvencí více.
Znamená to, že jsou vyvinutější než my, ale to se předpokládalo. Pokud dosáhli takového stupně vývoje a dokázali odeslat obdobnou zprávu, pak by zákonitě měli být evolučně vyspělejší. Uvádějí i další podrobnosti. Říkají, že obývají dvě planety a čtyři měsíce, jmenovitě šest různých světů. Nakonec popisují i zařízení, s jehož pomocí zprávu odeslali. K našemu údivu jsme zjistili, že obrazec představující toto zařízení se objevil na stejném místě o rok dříve. Na stejném místě nás tak upozornili, že pošlou novou zprávu. Způsob, jímž s námi tyto bytosti hovoří, je nutné interpretovat velmi pečlivě. Prvky obsažené v piktogramech z Chilboltnu jsou ohromující. Je to opravdu odpověď mimozemské civilizace? Je to podvrh nebo ne? Majský drážďanský kodex uvádí, že zatmění slunce v roce 1991 odstartuje proces, který dovede lidstvo až k setkání s vládci hvězd. Jsou tyto události jeho součástí? Jeden rok po nálezu odpovědi z Arecíba, přesněji 15. srpna roku 2002, se na poli krepůdské farmy západně od Winchesteru objevil ještě podivuhodnější agrosymbol. Je na něm zachycen mimozemšťan držící CD, na kterém je vyobrazena zpráva v binárním kódu. Jedná se o kódování ASCII, které se využívá v počítačovém programování, a několika vědcům se tak podařilo zprávu rozluštit. Tato postava nám říká několik velmi zajímavých věcí. Říká nám, střežte se těch, kdo falešné dary přinášejí a kdo své sliby porušují. Nevím, zda to nějak souvisí se současným děním, myslím tím globální oteplování, nebo s chybnými zprávami, které nám předali, anebo zda to přímo souvisí s počátkem války v Iráku. Jelikož se tato varování či zpráva objevila v srpnu 2002. Zpráva nám dále říká, mnoho bude bolesti, však stále je čas. Opět to můžeme dát do souvislosti s obojím, tedy buď s děním na zemi, nebo válkou v Iráku. Zpráva pokračuje, věřte, že tam venku je dobro. To je nejzásadnější věta, protože nám říká, že existuje Bůh, říká nám, že existuje dobro, že existuje poctivost, že jsou našimi přáteli. Domnívám se, že se jedná o optimistickou zprávu. Nakonec uvádí, cesta se uzavírá. A my nevíme, jestli to znamená, že tím komunikace končí. Pevně doufám, že ne. Takzvaná mimozemská tvář z krepůdské farmy vyvolala značné kontroverze, pokud jde o její autenticitu. Přesto ani po několika letech nikdo nedokázal, že by se jednalo o podvrh, ani se nikdo nepřihlásil jako její autor. Složitost provedení simulující strukturu televizního obrazu, trojrozměrný efekt postavy, obtížnost spojená se zachycením binárního kódu spirálovitě, jako na opravdovém kompaktním disku, to jsou všechno stránky, které činí teorii o podvrhu značně nepravděpodobnou. Existuje ještě jeden podstatný aspekt pramenící z kódování zprávy. Některé formulace totiž připomínají majská proroctví. Věta věřte, že tam venku je dobro, potvrzuje samotnou majskou koncepci vesmíru jako místa s pevně danými zákony harmonie. Věta mnoho bude bolesti, však stále je čas, zdůrazňuje to, co bylo předpovězeno pro období předcházející roku 2012. Nakonec i formulace cesta se uzavírá zřejmě přímo odkazuje na konec cyklu 21. prosince 2012. Je možné, že by Májové získali své znalosti od mimozemské civilizace? Agrosymboly z Chilboltnu a krepůdské farmy zdánlivě zapadají do kontextu proroctví z Drážďanského kodexu, které hovoří o setkání s vládci hvězd. Kromě toho se od roku 2000 začínají objevovat kruhy v obilí obsahující zcela zřetelné a detailní majské symboly i přímé odkazy na rok 2012.
2. srpna 2004 byl nalezen jeden z nejkrásnějších obrazců s majskými motivy vůbec. Představuje majský kalendář zvaný Dlouhý počet, tedy cyklus nebo věk slunce, ve kterém nyní žijeme, a který skončí 21. prosince 2012. Zachycuje také věčný cyklus času a kola života a smrti, dualitu. Tuto představu vyjadřují dvě křídla ve středu kruhu čínského symbolu yin a yang. Druhý obrazec se objevil 9. srpna 2005. Představuje posvátný majský kalendář Colkin, který svou délkou 260 dní odpovídá průměrné délce těhotenství ženy. Vnější kruh tvoří 20 prvků, zatímco vnitřní kruh tvoří sestava 13 pruhů, která se opakuje 4x. 13x 20 se rovná 260. Výsledek odpovídá počtu dnů posvátného kalendáře Colkin. A 13x 4 je 52, což odpovídá počtu let cyklu, kdy se kola Colkinu a Hábu setkávají. Obě čísla jsou důležitá. Každých 52 let se sluneční kalendář dlouhý 365 dnů a občanský kalendář dlouhý 260 dnů setkávají a začínají znovu ve stejný den, který se nazývá obřad nového ohně. Podíváme-li se na střed obrazce, všimneme si poloviny luku, který označuje nultý den. Je to den, kdy se plejády slunce a země ocitnou na jedné přímce. Tento jev se opakuje vždy 20. května. Nalézáme zde ovšem i symbol, který představuje částečné zatmění slunce. To nastane 20. května v roce 2012. Poukazují tedy na zcela konkrétní datum a uvádějí den i rok. Je zarážející, že v roce 2012 se 60 dní po jarní rovnodennosti, tedy přesně 20. května, ocitne slunce v pravé poledne v přímce s plejádami, a to přímo nad vrcholem pyramidy Chichen Itza. Může to být jen pouhá náhoda? Proč tvůrci kruhů v obilí poukazují právě na toto datum? Pyramida Chichen Itza byla vybudována na počest boha Quetzalcoatla, neboli Kukulkána. Jehož návrat očekávali nejen Májové, ale i ostatní jihoamerické národy. Je to snad další zmínka o návratu vládců hvězd? Nyní zpět k analýze piktogramu. Proti znaku nultého dne vidíme dvě uskupení osmi lancet či pírek. 8 plus 8 rovná se 16 a přesně 16 dní po nultém dni bude Venuše procházet před sluncem, naposledy v tomto století. K tomuto nebeskému úkazu dochází přibližně dvakrát za 100 let a Májové mu přikládali značný význam, protože se shodoval se 52letými cykly jejich kalendářů Colkin a Háb. V tomto případě je jeho význam ještě větší, je poslední ve vztahu ke třem cyklům dlouhým 25 625 let, 5125 let a 52 roky, které všechny končí v roce 2012. Vraťme se ale zpět na Zem. O několik dní později, přesněji 13. srpna 2005, se na nedalekém poli objevil další piktogram se zřetelnými majskými symboly. Tvoří ho kruh se čtvercem uvnitř, v němž je další kruh. Znázorňuje majské pojetí mikro- a makrokosmu. Hermetickou představu, která zní jak nahoře, tak i dole. Někteří badatelé se ovšem domnívají, že vnitřní čtverec by mohl mít mnohem hlubší význam. Jednou jsme se pokoušeli vyřešit takřka posvátný problém antické geometrie, známý jako kvadratura kruhu. To je velmi důležité, protože čtverec, ať v čase, vlastně věčně, představuje svět, realitu. Mechanickou, pevnou realitu. Lineární čas, symbolizovaný čtvercem. A kruh představuje nebe, Boha a božský princip. Podstatou problému je tedy sestrojit čtverec,
jehož obsah je shodný s obsahem kružnice. A kruhy v obilí celou tu dobu říkají: proveď kvadraturu kruhu. Kvadratura kruhu tedy znamená dosažení rovnováhy mezi materiálními a duchovními stránkami života. Nyní však ještě k piktogramu a k výjimečné symbolice v něm obsažené. Uprostřed vidíme hunabku, který je symbolem majského boha stvořitele, ale zároveň je to i šesticípá hvězda, monogram Krista. Mohlo by se jednat o mimořádnou schodu. Je možné, že by to, co vnímáme jako podstatu boha stvořitele, vnímali Májové stejně? Od roku 2005, kdy se objevily dva překrásné majské piktogramy, které jsme měli možnost vidět, přibývají každým rokem další kruhy v obilí, jejichž symboly zcela jasně odkazují na tuto starobylou civilizaci. Agrosymbol objevený 15. srpna 2006 znázorňuje majský symbol pro planetu Venuši. Lze tedy odvodit, že poukazuje na konec jednoho cyklu a počátek nového cyklu přechodů Venuše před Sluncem. Cyklu, který v tomto století podle piktogramu z 9. srpna 2005 skončí přechodem Venuše v červnu 2012. Můžeme tedy říci, že tento obrazec předznamenává přechod ze starého věku 5. slunce do nového věku 6. slunce. Ten započne v sobotu 22. prosince roku 2012. Venuše je však důležitá i z jiného důvodu. Májové věděli, že na konci cyklu zatmění se slunce nějakým způsobem projeví, že promluví. Měli tím na mysli, že naše hvězda výrazně zvýší svoji aktivitu, což bude mít značný vliv na naši civilizaci i naši planetu. Ve své ústní tradici si Májové předávali zprávy o tom, jak se slunce bude chovat, jak se všechny přírodní systémy vymknou kontrole. A přesně to se děje. Jen málo astronomů vnímá skutečný význam slunce, právě ono je však příčinou klimatických změn, mnohem víc než člověk. 31. července 2007 objevila NASA skvrnu na slunci, která nebyla černá, ale bílá. Svědčí to o tom, že polarita této skvrny je oproti běžné skvrně obrácená. Vědci zjistili, že se jedná o anomálii, která předznamenává počátek 24. cyklu slunečního maxima a následných bouří. Americký národní úřad pro letectví a vesmír předpokládá, že sluneční aktivita vyvrcholí v letech 2010, 2011 a 2012. Tedy přesně v době, kdy Venuše dokončí svůj cyklus zatmění slunce a rovněž v době, v níž podle Májů slunce promluví a projeví se, tak říkajíc, v plné síle. K poslednímu slunečnímu maximu došlo v roce 2001 a další by měla nastat v letech 2011 a 2012. Za normálního slunečního maxima se na povrchu hvězdy vytvoří 80 až 100 skvrn, ale v letech 2011 až 2012 by se mohlo objevit 150 až 180 skvrn. Bude to cyklus cyklů. Přinese celou řadu závažných následků a globální oteplování jde pochopitelně ruku v ruce s klimatickými změnami. V praxi to bude znamenat, že po celém světě dojde k narušení rytmu střídání ročních období. Každý rok budeme zaznamenávat rekordní sucha nebo naopak extrémní bouře. Každý rok se objeví intenzivnější hurikány, silnější monzuny, které zasáhnou i taková místa, kde se nikdy předtím nevyskytovaly. Vezměme ku příkladu rok 2005 a hurikán, který zasáhl Brazílii, nebo ničivé hurikány Vilma a Katrina. V tomto roce došlo k výraznému zhoršení klimatu. Máme důkazy. Máme vědecky podložená fakta. Agrosymbol, který se objevil 15. srpna roku 2006, obsahuje také majský znak zvaný Lamat, který označuje 8. den posvátného kalendáře Colkin. Přesně v tento den začíná a končí období zmiňované v proroctví z Drážďanského kodexu, které hovoří o setkání lidstva s vládci hvězd.
Na poslední straně Drážďanského kodexu je výjev, na němž je vyobrazen konec lidstva. Je zde patrný proud vody, který vychází z tlamy hada, ze slunce a také z měsíce. Je možné interpretovat tento výjev jako ničivou potopu? Voda je ovšem rovněž symbolem pravdy, duchovního vědění. Znamením nového věku je navíc vodnář, jehož stělesňuje muž vylévající vodu. Jak už bylo uvedeno, v Drážďanském kodexu je předpovězeno setkání s vládci hvězd. Proto by prout vody vycházející z tlamy hada, ze slunce a měsíce, i voda, jež je ztotožňována se znamením vodnáře, mohly mít shodný význam. Mohly by znamenat vodu poznání, pravdu, kterou vylévají na zem vyspělé bytosti přicházející z nebes. Pravdu, která přemůže falešné představy, v nichž lidstvo dosud žije a které nás nevyhnutelně vedou k sebezničení. Ve světle těchto úvah by tak kruhy v obilí bylo možné chápat jako nefalšovaný pokus o komunikaci. Myslím, že se jedná o první pokus o komunikaci. Není to zpráva. Je to hodně zpráv. Je to velmi propracovaný plán naší výuky. Velmi chytrý plán. Jsme totiž skorumpovaní a degenerovaní. A oni nám navracejí ducha. V roce 2007 se 12. srpna objevil další piktogram s majskou symbolikou. Obsahoval majský znak pro číslovku 6, který tvoří svislá čára a tečka. Tečka představuje jedničku a svislá čára číslici 5. Velmi jednoduchý kruh byl pro badatele nejprve zklamáním, avšak po důkladném výzkumu piktogramu a rozboru jeho významu vyšly najevo nevyvratitelné souvislosti mezi číslicí 6 a majskými proroctvími. Jednoduchý agrosymbol byl náhle stejně významný jako majské piktogramy z předchozích let. O několik týdnů dříve se objevil piktogram s astéckými prvky, který pomocí astronomických symbolů poukazoval na datum 18. srpna 2007. Ten den mělo dojít ke konjunkci Slunce a Venuše. Kruh s majskou číslicí 6 se objevil 12. srpna a do konjunkce, na kterou několik dní předtím upozornila astécká formace, tedy zbývalo přesně 6 dní. Kromě toho do následujícího přechodu Venuše před Sluncem, k němuž dojde 6. června 2012, budeme svědky dalších 6 takových konjunkcí. Jedná se o astronomický jev, na který upozornili i předchozí piktogramy, jejichž význam jsme rozebírali. Pokud navíc vezmeme rok, ve kterém se piktogram objevil, zjistíme, že piktogram s majskou číslicí 6 také ukazuje, kolik let zbývá do roku 2012. Šestka je často vnímána jako symbol nebe. Máme tedy nebeský obrazec obklopený jednotou jedničky, jedinosti. Tak jednoduchý obrazec a přitom tak nesmírně hluboké poselství. Stručně řečeno, tento obrazec není zdaleka tak jednoduchý či nahodilý, a to nejen kvůli svému smyslu. Podíváme-li se na piktogram důkladněji, představa ráje, kterou líčí Gary King, se vynořuje i v souvislosti s máji. Uvnitř menšího kruhu, který představuje jednotu, je pšenice uspořádána tak, že tvoří 13 dobře viditelných spirál. Významné majské proroctví hovoří o 9 peklech a 13 nebích. 9 pekly označovaly májové období počínající rokem 1519, kdy u jejich břehů přistáli španělští konkistádoři, a končící v prosinci roku 2012. Tehdy započne období 13 nebí. Zpráva, kterou se nám piktogram snaží předat, by tedy mohla znít i následovně. Uplyne ještě 6 let, než započne období 13 nebí. Zpráva vlastně obsahuje to, co se nám Gary King pokoušel vysvětlit. Mohli bychom pokračovat popisováním dalších informací a symbolů, které souvisejí s věděním a proroctvími Májů a které se objevily ve výjimečných piktogramech na anglických polích. Dokázali však Májové opravdu předpovídat budoucí události? Mají tato varování reálný základ? V současnosti i samotní vědci potvrzují, že Země je živoucí entita, složitý organismus.
Poselství dávných Májů i soudobé kruhy v obilí se zdají být totožné. Více než kdy předtím v lidských dějinách je zcela nevyhnutelné, abychom změnili naše vědomí. Je to poselství z minulosti, přinášející varování, ale i naději. Jemuž však jen málo kdo přikládá význam. Je zvláštní, že se nyní děje přesně to, co bylo zvěstováno. Byly předpovězeny změny a zdá se, že skutečně probíhají. Pokud na dřívější pokolení nebo civilizace pohlížíme jako na méně rozvinuté, a tedy nám podřízené, je to špatně. Byli stejně inteligentní jako my, možná i více. Po tsunami v roce 2005 NASA 21. března 2005 zaznamenala s naprostou přesností jarní rovnodennost z Chichen Itza. Neměli jediný nástroj umožňující určovat pozici slunce se stejnou přesností, s níž ji lze určit na Chichen Itza. Je tedy zřejmé, že moderní věda tento fenomén nejen akceptuje, ale že ho i potřebuje. Znamená to tedy, že dokáže přijmout fakt, že tyto dávné civilizace měly velmi obšírné znalosti a dokáže je zároveň využít. Vzhledem k tomu navrhuji, že bychom měli začít dávným civilizacím prokazovat náležitou úctu. A právě to se tvůrcům piktogramů podařilo. Ať jsou to lidé nebo mimozemšťané, dokázali zesílit poselství takových národů minulosti, jako byly Májové, skrze fascinující symboly, mistrně vtisknuté do pšeničných lánů Anglie. Je zvláštní, že se nyní děje přesně to, co bylo zvěstováno. Byly předpovězeny změny a zdá se, že skutečně probíhají. Pokud vím, tak je to nejlepší a nejobsáhlejší záznam vzniku kruhů v obilí. Myslím, že se jedná o první pokus o komunikaci. Všechno to přímo ukazuje na určitý časový úsek v naší historii, kdy se vše mění. Na pořadu spolupracovali dramaturg Dušan Jurčík, překlad Renáta Palová, úprava Jan Malý. V českém znění David Vejraška, Zdeněk Mariška a Svatopluk Šuler. Produkce Zuzana Trimlová. Zvuk Petr Lenděl a Babeta Čejková. Šéf akvizice Václav Kvasnička. Šéf producent Vladimír Tišnovský. Režie českého znění Jitka Vacková. Česká televize 2010.